Krásný dobrý den. Vítáme vás při dalším vysílání našich televizních novin. S dalším měsícem tu jsou i další informace o akcích, které se v uplynulém měsíci udály a které nás teprve čekají. Hned první reportáž je o tom, jak si náš Comenius tým stál při zahraniční cestě do německého Aurichu. Poslední dva měsíce byly pro tuto skupinu velmi pestré, a tak se pojďme podívat, jak se se vším vypořádali a jak vše proběhlo. Letošní mezinárodní konference se konala v německém Aurichu poslední březnový týden. Mezi 90 účastníky z Německa, Nizozemí, Norska, Británie a Polska byl i náš Comenius tým složený ze 7 studentek z 3. A, 3. B, septimy a sexty a jednoho studenta z 2. A. Po 24-hodinové cestě přes Amsterdam absolvovali v severoněmeckém Aurichu bohatý program, při němž nebyl čas na odpočinek a téměř ani na spánek. Po oficiálním zahájení v aule místního gymnázia, které má 1800 studentů a 100 učitelů, kdy všem účastníkům zahrála kapela hudební třídy gymnázia, následoval 30-kilometrový výlet na kole za pamětihodnostmi regionu. Po namáhavé cestě to bylo v skutku rázné probuzení, počasí však naštěstí bylo relativně moudré. V sobotu se účastníci konference seznámili s tradičními sporty východního Fríska, mezi něž patří především házení čímkoliv, včetně koštěte. Odpoledne pak studenti pobyli v rodinách a v neděli byli na řadě národní prezentace. Každý z účastnických států si připravil prezentaci svého regionu v angličtině. Příbramský Comenius tým již tradičně sklidil velký úspěch, především díky bezchybným výkonům svých členů a nápadité skladbě celé 40-minutové prezentace. Náplní programu byly rovněž národní tance, které každá skupina musela předvést a naučit ostatní. Sami můžete posoudit, jak zaujala česká polka. Další 3 dny se pak cestovalo. Nejprve na ostrov Nordenai, na něj se jelo trajektem, a na němž se studenti prošli jak po pobřeží, tak i po střední části ostrova. V úterý přišla na řadu 4-hodinová cesta do Hamburku, kde následovala prohlídka obřího přístavu na rozbouřeném Labi, kterou absolvovali opět na lodi. Po návštěvě centra pak všichni strávili pěkný večer na muzikálu Lví král. Poslední den se účastníci konference přesunuli do Emdenu, kde obdivovali tamní muzeum a pak si v továrně na Volkswagen prohlédli celou výrobu tohoto automobilu. Ve čtvrtek 30. března pak v 6 hodin ráno vyrazili naši studenti na 24-hodinovou cestu domů. Celý pobyt pro nás zhodnotila koordinátorka projektu paní profesorka Štufková. Tak hlavním účelem naší prezentace bylo představit projekt Regionální kultura v evropském kontextu, kterému se studenti projektu Comenius celý školní rok věnovali. No a když jsme přijeli potom domů, tak nám škola dala příležitost, abychom ten projekt také odprezentovali studentům naší školy. Bylo to poslední den před Velikonocemi. My jsme tu naši prezentaci rozdělili do takových dvou bloků. V tom prvním bloku mohli studenti shlédnout celou prezentaci, tak jak byla předvedena v Německu. A v tom druhém bloku jsme chtěli ukázat, co všechno studenti během pobytu v Ostfrýsku zažili. Prague is the capital of the Czech Republic with the population of 1 million. Some people gave it the name 100 Towered Prague because of a large number of monuments, churches and cathedrals. The most famous one is Prague Castle, which was founded in the 9th century. Prague is the seat of the president, parliament and government. The pilgrimages inherently belong to Svatá Hora. They are celebrations of the small statue. They had the biggest popularity during the 17th and 18th centuries. Children were dressed up as angels and they carried lilies and the pictures of the Virgin Mary. The Mary Svatohorská was crowned in 1732. During the communist reign... Jak se vám líbilo v Německu a splnilo to vaše očekávání?
No, já si myslím, že tato návštěva, tato konference byla nad očekávání výborná. Nejvíce mi snad líbilo návštěva ostrova Nordney, kam jsme jeli trajektem, kde jsme navštívili taky plavecký bazén, mimochodem se slanou vodou, a bylo to celkově fakt krásný. A tvůj názor? Tak mně se nejvíc líbily prezentace vlastně ostatních skupin a národní tance. A myslím, celá ta akce v tom Aurichu splnila naše očekávání nadmíru. Byli jsme nadmíru spokojeni všichni. Ve dnech 23. až 25. dubna pak do České republiky a na naši školu zavítala návštěva z partnerské školy v Norsku. Paní ředitelka ze školy ve Volenu za doprovodu tamnější koordinátorky projektu byly z návštěvy nadšené. I like my visit here very much and I like the school and most of all I like the people. So friendly coming here. So it's nice to meet to visit another school because something is different, something is similar. So it's a great experience for me to come here. Can I ask your please how do you like our school and how do you like Příbram? I like it very much. It's different from our school, but I see the students are very kindly and the teachers tell us please come and could come and watch the teaching. So I love it. And I would really like to come back. Okay, so thank you. Jako každý rok se koncem března sluníčka a bílého sněhu užívali na krkonošských kopcích první ročníky. Podrobnější informace vám přinese zainteresovaný prvák Jakub. V březnu první ročníky vyjeli na hory do Vébrových Bou. Jejich program byl velmi nabitý. Jezdili na lyžích i na snowboardu. Mýšleli třídní hymny, hráli kulečník, samozřejmě fotbálek, a dokonce i divadlo. Byl to sen! Nebyl to sen! Nebyl to sen! Musím dobít Sněžku! Nakonec bylo i pár úrazů, jako spáleniny obličeje, natažené vazy a další. Učitelský sbor reprezentovali paní učitelka Karlová, Očnášková, Hlaváčová, Blašková a páni vychovatelé Vocírka a Vondrák. Divadlo na špagátku. Tak to je termín, který zajisté všichni dobře znáte. 13. dubna proběhla jejich premiéra s hrou Ach ta škola. Další představení, a to už pro naše studenty, připravili na 21. dubna. Podle školních kritiků se obě dvě představení velmi vydařila. Jaký je názor hlavních aktérů vlastně na to představení a jak jste k tomu vlastně dospěli? S představením jsme byli spokojeni a jak jsme k němu dospěli, to byste se měli zeptat tady Lukáše. Takže celkově to byl náš společný nápad, protože mě i Petra vlastně divadlo baví. Petr zálibu má ještě rozšířenou o film. A tak jsme se dali tak nějak dohromady, ve druháku jsme se trošku víc kamarádili a vzniklo to vlastně v druhém patře na schodech. Ve druhém patře na schodech. Tam ten nápad vzniknul. A jako jedna z hlavních postav je tady Dominika. Jak se ti líbilo představení a tvůj názor na to? No, představení bylo úžasný, protože vlastně jsme si to všichni úplně užili. Dali jsme, myslím, do toho úplně všechno. A obě dvě vlastně byly, každý to představení, jak pro veřejnost, tak pro školu, bylo úplně jiné, ale super obě dvě. Jak jste spokojený s kritikou jak veřejnosti, tak i profesorů a studentů? Tak s kritikou veřejnosti jsme spokojení, ale s tou školní. Mě velice akorát mrzí, že ve škole se nacházejí lidé, kteří nám nepřejí, a myslím si, že to je docela škoda, protože učitelé by mohli být rádi, že nefetujeme, že se zabýváme zálibami, kde je široký okruh lidí. Ach, ta škola. Je tak schovávám. Jo, vy se mi tak schováváte! Tak to vylezte rychle! Piky, už vás mám. Ale to se podívejme.
plánujete nějaké další vystoupení do budoucna? Ano, plánuje se další hra, která se jmenuje Love Story mezi traktory. A pokud to vyjde, Dominiko, plánuješ společně tady s režisérama hrát? No určitě, já budu ten traktor. V polovině dubna se skupina našich studentů pod vedením paní profesorek Štěpánkové a Albrechtové vypravila do Prahy. Zde na semináři reprezentovali náš ústav jakožto přidruženou školu UNESCO. Blíží paní profesorka Albrechtová. Kdy proběhlo setkání 5 středočeských středních škol, které představovali svoji činnost pod hlavičkou UNESCO, a v druhé části programu potom byla beseda s doktorem Fejkem, ředitelem Pražské zoologické zahrady, na téma zoologická zahrada ano či ne. V té první části jsme představovali jednotlivé projekty, které probíhají na naší škole. Představili jsme věci, které probíhaly v minulých letech, což byly dost výjimečné věci. Týkalo se to 3 studentských konferencí, které probíhaly během víkendu na rozličná témata, organizovali je samotní studenti spolu s učiteli. No a v letošním roce jsme neorganizovali žádnou takovou velkou akci, ale zaměřili jsme se na menší projekty, které probíhaly během vyučovacích hodin a pak v odpoledních hodinách. Můžete nám říct ještě něco k besedě na téma zoologické zahrady ano či ne? Tak celá beseda probíhala potom v odpoledních hodinách. Účastnili se všichni ty studenti, kteří reprezentovali ty jednotlivé školy. Celou besedu moderovala paní učitelka Štěpánková z naší školy. A téma ano, zoologické zahrady ano či ne, odpověď zazněla velice rychle. Zoologické zahrady ano, ale spíš celé téma probíhalo, v jaké podobě a kam se ubírají současné zoologické zahrady, jaká je jejich současná funkce udržení biologického druhu, jak má vypadat výběhy a jak má do budoucna vypadat chov jednotlivých druhů zvířat. Možná jste už od svých tělocvikářů slyšeli o změnách, o kterých uvažují ve výuce tohoto předmětu. S podrobnostmi za námi přispěchal pan profesor Bedřich Rod. Tak chystáme nějaké změny. Naším takovým přáním jako tělocvikářů by bylo, kdyby ve 4. ročníku tělesná výchova byla organizována podle zájmu studentů. To znamená, že student by si vybral by si z nabídky, kterou my mu nabídneme, nějaký sport nebo určité okruhy, druhy sportů. Tento sport by byl v náplně zhruba 60% celého toho objemu během toho roku. Zbytek by byly samozřejmě ostatní věci, jako je posilování pro ty dané sporty, rozvíjení rychlosti pro dané sporty, vytrvalosti pro dané sporty a podobně. Ale chtěli bychom nejenom, aby si vybrali podle zájmu, ale také podle výkonnosti. A jak chcete studentům o této změně říci? Tak zaprvé jim to řekneme během tělesné výchovy, s nimi pohovoříme, takže uvidíme jejich bezprostřední názory, ale myslíme si, že potřeba, aby ten svůj názor třeba ještě někde poopravili, nebo aby se o něm popovídali. Takže podrobně vysvětlíme náš záměr, vyvěsíme u kabinetu tělesné výchovy a chtěli bychom zároveň udělat takovou anketu, kde by se vyjádřili, jestli ano, anebo ne. A o jakých skupinách bychom takhle mluvili? Tak myslím si, že pro chlapce i pro děvčata, pro chlapce samozřejmě kopaná florbal, pro ostatní košíková odbíjená, dále koedukovaná třeba skupina lehké atletiky, posilovna, aerobik, a těchto skupin by to bylo zatím stačilo, ostatní dáme na nástěnku podrobnější. Protože právě dozněl měsíc duben, který je nerozlučně spjat s Velikonocemi, pomlázkami a barevnými vajíčky, rozhodli jsme se připravit anketu právě na toto téma. A na což jsme se vás ptali? Ahoj, já bych si chtěl zeptat, vyšupal jsi o Velikonocích nějakou slečnu? No jasně. A kolik? Jednu. Jenom jednu? No, protože ona je taková významná. A v čem je významná? Já nevím, asi že s ní chodím. No tak asi tak přibližně 4. 4 a jaký? A kámošky z vesnice. Tak pokud bych měl mluvit jenom za sebe, tak to by nebylo nějak valný, ale vzhledem tomu, že mám 2 malé syny, tak jsem musel s nimi absolvovat docela značnou sérii obchůzek a kolet.
Ani jednu. A není ti to líto? Ne, určitě ne. No tak určitě dost, no a hlavně mamku teda. Tu jsem dokonce hodil i do vany s fotrem, no a jinak dobrý. Dost, myslím, že dost, no. Holky jsem nevyšlupal žádný, teda i manželku akorát. No a jinak to zvládnul můj syn, 3letý, ale to zase to už byly takový hodně malý holky. Žádnou. A proč? Protože mě to nebaví. Aha, a ty nechceš žádný vajíčka? Ne. Já bych se chtěla zeptat, kolik kluků vás vyšlupalo přes Velikonoce? Tak Velikonoce jsou tradice, kterou dodržuje naše rodina a když vemu teda manžela a syna, pak nějaké kamarády a mého tatínka, tak asi tak 5. No já mám bráchu, takže jo. Teda asi jo, no. A bolelo to? Jo. No tak moc to nebylo, byl to jenom můj táta a můj přítel, takže 2. No, tak já to teď v rychlosti nespočtu, ale mile mě překvapily některé třídy tady z gymnázia, kdy asi vzniklo takové faux pas, protože některým tady studentům jsem tvrdila, že vidím poprvé v životě, tak se jim tím omlouvám, protože přece jenom 580 studentů, všechny si nepamatuji. Ale já přece jenom ty velikonoční zvyky moc nedodržuji, protože jsem městská holka a ve městě se toto mnoho nedrží, ale určitě je podporuji. Nadešel čas, abychom se s vámi rozloučili. Přejeme vám hodně úspěchů, hlavně letošním maturantům a těšíme se na vás při dalším vysílání. Naschledanou! Naschledanou!